Tak dobrý večer. Jsem Honza a zeptám se na úvod, kdo tady byl na Federu 18, když zpátky. A 18. Já se tam schválně na 18, protože na Rex Party Federu 18 jsem tady říkal něco o Postgresu verze 9.2 a sliboval jsem tam, co bude v Postgresu verze 9.3 a Postgres 9.3 už je tady, máme ve Fedoře 20 a bych vám teďka jenom hodně v rychlosti ukázal, co tam všechno najdem. A takže a když to vezmu hnedka prakticky, jo, mám tady jeden takový krátký program, který mi hodí zhruba 20 čísel ve formátu CVS. A co ten Postgres umí, jako jedna z těch novinek je, že když se spustím, mám tam tabulku. No, musím bohužel psát jenom jednu ruku, takže to bude trošku pomalejší. A mám tam jednu tabulku, kde jsou dva sloupečky. Můžu do té tabulky narvat ty data pomocí příkazu. Já si musím teda, no. Aha. Jo, pomocí příkazu SQL, pomocí příkazu copy můžu použít přímo novinku, přímo nějaký program s nějakým parametrem. Řeknu, že to je formát CVS a se podívám potom do té tabulky. Tam nějaký data. A druhou novinkou, co se týká příkazu copy, je, že můžeme použít příkaz copy freeze, a to znamená, že nám ty příkazy zamrznou hned po upgrade, vložení, to znamená, že přemusíme potom uvádět příkaz vacuum freeze, pokud by to někdo potřeboval, to znamená, že ten záznam už pak nebude moc přistupovat pomocí update, už prostě nebudou měnit. Velkou novinkou jsou potom pohledy, a tam jsou vlastně dvě novinky. Pohledy jsou by default aktualizovatelný. A dřív to šlo dělat velkou oklikou, dneska už je to teda vlastně by default. To znamená, když si udělám pohled z té vytvořené tabulky jenom na nějaký omezený subset těch dat, jo, pro kde je ten první stoupec menšený 10. A potom ho nějakým způsobem upravím. To jsem zrovna nechtěl. OK. To je druhá ukázka. Já vytvořil jsem si pohled na ten subset a upravím sloupečky jenom v tom pohledu. Takže se podíváme do původní tabulky, tak ty sloupečky, které jsou, nebo ty řádky, které jsou menší než 10, tak se upravily. A ta druhá novinka, co se týká pohledu, je ta, že můžeme vytvářet materializované pohledy. To jsou pohledy, které tam v Postgresu do teďka chyběly. A máme vlastně možnost vytvořit pohled, který je v podstatě reprezentovaný klasickou tabulkou, to znamená, můžeme tím potom vytvářet indexy. No, ten už jsem tady vytvořil předtím pomocí tohohle příkazu. No, nevýhodou tohohle je, že ta feature je zatím relativně nová a ten pohled musíme při každý změně, kterou jsme vlastně teďka udělali. No, změnili jsme tady pár dat, tak musíme potom ručně refreshnout. No, teď se můžeme podívat do toho materializování pohledu, že už jsou tam ty hodnoty taky změněny, takže to funguje jakž takž.
té verzi 9.2 tam bylo trošku zmíněný, trošku se tam už začalo mluvit o JSONu. V verzi 9.3 se s tím JSONem dá i pracovat. Předtím tam šli vlastně ta data pouze ukládat. Od verze 9.3 už máme možnost i parsovat a přistupovat třeba k jednotlivým polím. To znamená, jo, když tady se podívám, trošku se zastavím nad tady tím příkazem, jo, tak vlastně s JSONem, což je zhruba jo, tahle ta část, je to nějaký dokument strukturovaný, jo, tak jak k němu přistoupím, takže každý ten prvek bude v podstatě označený jako textový pole, takže to, co mi vrátí tahle ta funkce, je, že to naparsuje ten JSON dokument a vrátí mi to jako tabulku. No, potom tam jsou další funkce pro práci s tím JSONem. V chvilce koukání tam asi jste našli, že tenhle vstupní dokument se v podstatě naparsuje a vezmu si z toho hodnotu, která je tady pod tím klíčem F4 a dál pod klíčem F6, takže mi to vrátí tento řetězec. Jo, takže tady ta funkce zase parsuje nějakým způsobem ten JSON. Jo, poslední něco podobného. Těch funkcí je tam docela dost, dá se s tím už teďka docela dobře pracovat, což v té verzi 9.2 moc dobře nešlo, tam v podstatě šlo jenom ten JSON uložit, načíst, ale nic víc. Jo, tady zase se nějakým způsobem ten vstupní řetězec naparsuje a vrátí se pouze ty klíče. Jo, to dělá ta hodnota, ta funkce keys. A dobře, takže co dál tady máme v Postgresu 9.3, teď už jenom takové novinky, to jsem zmínil. Samozřejmě se zrychlila práce s Postgresem, respektive performance se zlepšila. Konkrétně to bylo zavedení indexu pro regulární výrazy, tím pádem se ty regulární výrazy celkem zásadně zrychlily se aritmetické operace a práce s typem range, který byl představen v minulé verzi, a to tak, že tam byl zavedený takzvaný estimátor, to znamená nějaký odhadovač, dělali jste tam nějaké heuristiky nad těmi daty a ten přístup je potom efektivnější. Můžeme si nastavovat timeout na zámky, jo, taky zajímavá věc, pokud nějaká složitější aplikace něco takového potřebuje. A potom další věc, nová věc je, že můžeme dělat indexy nad tabulkami, které nemají transakční log. Jo, to když taky nešlo. Jo, pak nějaký novinky, co se týká i DDL, Data Definition Language. Můžeme nad takovými operacemi, které manipulují s těmi daty, vytvářet triggery. V praxi to může fungovat například v případě, že nám defaultní hodnota pro nastavení uživatelů nestačí, můžeme si vytvořit trigger, který se provede právě, když nějaký uživatel je vytvořený a podobně. A takový dvě docela asi silné zbraně budou foreign data wrappers. Ve verzi 9.2 už bylo takový preview, tam to nešlo moc dobře využívat, ty 9.3 už to využívat plně. Dá se to využít pro čtení dat z jiných databází, ať už to je Postgres, nebo to bude být jakýkoliv zdroj dat, jiná SQL databáze, nebo dokonce i NoSQL databáze. Stačí napsat pouze ty wrapy a bude člověk moct přistupovat z toho Postgres prostředí tím latům. Background worker procesy umožňuje, zase je to takový apičko, který umožňuje psát procesy jako v rámci toho démona. Jo, takže se tam každý bude moct napsat nějakou vlastní funkci, ale teď už ne v tom SQL, ale opravdu třeba v C, co bude dělat absolutně
cokoliv, jo? Bude to v podstatě běžet jako jeden proces toho démona. Poslední tady nějaký bonusy. Jo, zlepšilo se takhle nová věc, co se týká master slave replikace, je taková, že dříve, když master selhal, tak se všichni slave museli znova sestavit. Od verze 9.3 už se ten slave bude moc automaticky vytvořit, teda ten master bude se moc automaticky vytvořit z těch zbylých slave, to znamená, že se jeden ten slave vlastně vezme a udělá se z něj master. Všechny tady ty novinky a další představuje docela dobře. Tak, a teď jsem zapomněl jeho jméno. jeden z upstreamových vývojářů tady. Tady na routu, jo, to by mělo dát i nejjednoduše. A samozřejmě stránky Postgresu, dokumentace celkem sdílná. No, takže díky za pozornost, pokud vás něco zajímalo, tak ještě zodpovím. Beginning you show that you can now feed the output of a program into like into Postgres, right? So how do you have Selenix enabled or disabled on this machine that you're showing us? Well, it's enabled, of course. What if you like select from an RM and minus RF? So it's like insert into some table from, and the command will be RM minus RF slash. What will it delete? Yeah, it will fail because I'm running as usual user, because the database is... So it will delete your home directory, right? It will delete everything that it will have access to. Well, it will, yeah. It will, probably, yes. Yeah, it will do everything. The user Postgres has... Or I can use, if I run as user Postgres, I can delete all the tables, the invalid Postgres, something. You can try. I will try and we'll set up, hey, import this database, and in the end there will be this, select from RM. Okay, you can try. Okay, so, díky za pozornost.